takovým šíleným způsobem. A měli se rozdělit se Sašou, nerozdělili se. Tak dostali ještě nakládačku od Saši, od kolegů, protože jakmile Saša skončil, tak se na ně vehli další lidi, takže policajti skoro půl roku dávali dohromady. Jeden umřel, druhý umřel. Či to byl nápad udělat vlastně tohleto, jako Co? takovouhle skupinu prostitutů a tak v té době? To byla práce Saši a Krysy, že oni si pod sebe natáhli kluky. Kluci je brali, protože Saša jim zajistil ubytování, Krysa jim zajistil možnost, že si mohli vypadat a vyžehlit a vykoupat a najíst a tohleto a nafetovat. Takže jako, ale na Fantovce byla zóna za trest nahoře. Kdokoliv, kdykoliv někdo dělal třeba v Louvru, v Perlovce, na Václaváku, na Hlaváku, kdekoliv, tak jakmile něco udělal špatného, skončil na Fantovce, na drogách. Proto si tam viděl takový trosky. Jo. A ještě tam lítali kluci, kteří měli takovýhle nože. Přijdeš, neohlásíš se, dostaneš nožem dozad, mě to nezajímá, jsi na cizím území, táhni odsud. Takhle dopadl Marek, když přijel do Prahy, tak ho kluci na Hlaváku v pasáži vlastně obrali, že jo, o všechno, o boty, o bundu. Jo. To je tam ve Fantově kavárně dodnes? Když tam nebyla Fantovka, tak tam byla sexuální zóna, nějakých 30 lidí tam běžně bývalo, pak tam byla feťácká zóna, tam se prodávaly drogy, střílalo si tam lidi drogy, že jo, chodili tam. Pak tam udělali kavárnu a zase tam ty lidi byli, ale ty jsi je neviděl, protože seděli u stolu. Takže jsi nevěděl, kdo kde sedí. Ale jakmile jsi je slyšel mluvit, jakmile jsi viděl, jak se chovají, tak si věděl, tamhle sedějí feťáci, tamhle sedějí šlapky, tamhle sedějí pasáci, tamhle sedějí zloději. Tak to začali opravovat, dneska je to otevřený a prázdný. A ochranka to hlídá. Takže pochybuju, že se tam ty lidi vrátí. Kde to dneska takhle funguje nejvíc v těch ulicích? Nejvíc? V ulicích moc ne. V ulicích jedině Karlák, Lazarská, Karlák, Faustův dům, tam ty holky končej, Václavák, že jo, u metra na zastávce jsou Češky, na celém Václaváku, jenom vlastně od koně duplexu jsou cizinky a ty můžeš potkat během dne naproti mezi tou Komerční bankou a zastávkou, tak tam je potkáš přes den, ty cizinky, jinak jsou tam od půlnoci asi do 10 do rána. Takže tam nepracují přes den? Ne, nepracují, oni některý jsou tam den přes den, některý jsou tam jenom noci. Ale končí pod duplexem, u Hot Peppers skončí, u obchodáku. Dole už nemůžou, tam už je trošku jiná zóna. Nahoře máš hybridy, že jo, policajty, kterým ty holky platí, aby tam mohly být. Platí jim černoši, platí jim zloději, platí jim holky, platí jim pasáci, platí jim mafie drogová. A dole máš neuplatný policajty úplně nový. Takže tam je daleko méně těch lidí. Včetně černochů, že jo, tam je méně těch lidí než nahoře. Zloději jsou nahoře u Mekáče, u metra, tam máš zloděje feťáky, jo, který tě okradou. A ve Smečkách máš černochy, který platí kolem 25-30 tisíc měsíčně do Krakovska. A dělají drogy, dělají valuty, dělají sexuální kluby a občas nějakou holku odchytnou a prodají. Ale protože platí, tak můžou dělat non-stop, bude tam policajt celou dobu. A Krakovská bude dělat, že je z obliga. Kolik nám je, jo? Tak my jsme... Mně je 55. 55? A tobě? 45. Krásný. Se dobře doplňujete. A jmenuješ se? Já Božena. Božena. A ty se jmenuješ? Monika. Monika. Děláš to jak dlouho? Já 4 měsíce. Fakt jo. Co tě k tomu donutilo? Donutilo mě to, že je bez práce.
bez práce, bez zázemí, bez všeho, že jo. A tebe? Finanční situace, hlavně finanční situace. Ale u mě to nejenom finanční situace, kdybych jako nebyla líná a šla si pořádně za svým cílem, tak bych možná dosáhla toho, čeho chci. Já na to kašlu. Protože nemám žádný cíl a nemám žádnou motivaci. To je poprvé, co něco takového slyším. Co? Poprvé, co slyšíš? Obě dvě bez cíle, máme takový si doplňujeme. Tak tady by asi nějaký ty cíle byly, až na tu lenost. Jaký já jsem ten cíl. No a možná tak střelit do hlavy. Berete drogy? Já ne. A ty? Občas. Co? Pervitin, jenom pervitin. Pervitin. No, stačí. Jenom šňupeš? No. No. Moc? No. No. Že jo. Jo. Já říkám, že jo, občas. OK. Říkala, že jo. Já taky bylo občas, no, jen ten čas, ale to už. Tak jsem mohla. Jako já jsem na to stará dost, abych jako byla. To, No tak jako to nezáleží na věku vůbec. Vlastně záleží na tom, kolik ti je podle rodního listu. Já si teď myslím, že mám sfalšovaný. Moje máma vždycky říká, že mám zastydlou pubertu. Vždycky ji budu. Co děláte za služby? Všechno. Jsem sociální pracovnice v terénu. To zní super. Můžete to nějak přiblížit? Nemůžu. Všechno. masáž ruční, orál a soulož. Kolik si toho vypila, Moniko? Moniko, kolik máš paštíček? Paštíček. Paštíček jedný. A původem jste? To nebude Česká republika. No tak jako, já taky Češka. Fakt jo? No, narozená v Praze, no. Já ne, já jsem Češka, ale nenarozená v Praze. A kde? Narozená v Mostě, ale nevyrůstala jsem tam. Protože říkal most, víš, říkal most. Ne, maminka mě tam porodila a hned se mnou vodila zase tam. A tady žiješ jak dlouho? Stráži pod Ralskem. Tady necelý 3 roky, tady to budou řídní 3 roky. A prostituci děláš jak dlouho? No, taky necelý 3 roky. Já jsem si přijela kvůli tomu? Ne, to určitě ne. A kvůli čemu? Kvůli čemu? Ne, to ti nebudu říkat. Jo. Pokud jdete, ne. A tak jak se jmenuješ? Renata, Kolik je ti let? 30, 30 let, zajímavý. Jak dlouho už tuhle práci děláš? asi 5 let. Za těch 5 let stalo se ti něco, co by tě nějak vyvedlo z míry? No, já stalo. Jezdí tady jeden takový, má stříbrný auto, je to Čech, prostě tě navnadí, prostě mu řekneš jakoukoliv chceš částku, on ti prostě řekne, že jo, i když mu řekla 3, tak ti řekne, že jo. Takže víš, že ti nikdy nedá, že jo. No, jede s tebou prostě, když mu řekneš prostě, ať zahne tam, prostě tam nezahne, zamkne centrál, jede s tebou úplně někam jinam za Prahu, tak už víš, že jsi v prdeli, že jo. No, pak prostě, když mu nevyhovíš, tak prostě dává do tebe elektrický šoky, víš, prostě, no jako je, prostě do tebe takhle to, do nohou, prostě do zad, musíš mu vyhovět, prostě, všechno bez gumy, prostě je to hrozné. Pak tě vyhodí, ale veme ti ještě ty svoje, co máš vydělaný peníze, tak to ti všechno sebere ti mobil, všechno a vyhodí tě ven na ulici a děj si pěši. To je docela hnus. Kolik stojí takhle ty tvoje služby? Podle toho co? 500 orál, komplet 1000 korun, ale jako bez análu. Chápu. A vyděláš si tady za noc přibližně? Tak když to jde, tak tu 3, 4. Takže tak 3-4 klienti za noc. Jasně. Máš tady hodně kamarádek? Moc ne, A pasáka máš? nemám. Znáš někoho, kdo má pasáka tady z toho místa? To nevím, to jsou spíš jako, že jsou spolu, že to jsou feťáci prostě a jsou spolu, víš co, berou drogy a tak jsou spolu, ale jako pasák, nevím. Ale možná, že jo, víš to, ale nevím. Takže holky z ulice berou drogy. Jasný, jo. Ty taky? No, Jaký? jsem na metadonu. Víš co to je? Prostě dřív jsem brala heroin. A To se pije, že jo? A teď se léčím prostě na metadonu. Každý den tam docházím, dají ti napít a jdeš prostě pryč. No ale pořád prostě jako vybereš, že jo. Chápu, kam chodíš na tohle léčení? Na Bulovku.
A jak to tam probíhá? No, tam přijdeš, napiješ se a odejdeš. No. Takhle, jako jen, že přijdeš, napiješ se a odejdeš, žádný nic. No. Pak ti dělají toxy, že jo, jestli bereš nějaký jiný látky. A od kolika hodin tady takhle si? Jak kdy? Od 9, od 10, no. A do kolika? Když stihnu dělat do 1 hodiny peníze, než mi jede vlak, jako já bydlím v Radotíně, když ne, no tak až do rána, no. Jo, děkuju. Můžeš něco říct těm lidem a především holkám, který se na ten dokument teď koukají? Aby si dávali bacha, aby nenastupovali každému do auta, no. Něco konkrétnějšího třeba. Pro ty mladší, třeba těm, kterým je teď 12, 15 let a uvažují, co jednou v životě budou dělat. Tak aby nikdy nešli do drog, aby se nikdy nedostali na tu ulici, no. Hlavně, aby nebrali ty drogy, že jo. Pak jde do toho, že se postavíš na tu ulici, protože nemáš peníze, tak kam jedině na ulici. To chápu, no. A ty jsi na ulici? No byla jsem, ale teď už nejsem, že jo. Teď jsem prostě mám byt, mám garzonku v Radotíně. Ale byla jsem, že jo. Byla jsem na skvotě mezi takovýma potkanama. Co ti mám říct, jako? Hygiena žádná, nic. Prostě. Jak to tady vidíš dneska? Je tady hodně holek, no. Tam zádu jich je moc, no. Vzadu jich je hodně? Je na tam té straně tam. Je dost. Nevím, prozradíš ještě něco? Takhle já už asi otázky nějaký jako extra nemám. Já nevím, pak tady chodí ještě jeden mladý kluk, který v letě veme třeba do Křovíce, jo, zaplatí ti a pak ti normálně prostě, jak tě prostě, ti řekne, já si šáhnu na kozem, vidí, kam si dáváš ty peníze, tak tě pak vytáhne a začne utíkat, že jo. Víš co, vytáhne tě a začne utíkat. Taky jeden, takový typ tady chodí. Seberete taky. Takový typy tady jsou. Řekla by si, že je Karlovo náměstí tímhletím proslulý? Je. Ale Noční prostituce, pasáci, díleři, drogy, takový, že Václava, Karla, Hlavák, Masaryčka. jasně. IPák třeba taky? To ne, ale to spíš tam o drogách, víš co. Tam spíš ty drogy v těch hernách, že prodávají, ale jen jako tam ne šlapky. Jsem třeba slyšel o dětský prostituci na Tylovo náměstí. To nevím. Fakt nevím. A kde žebráš? Na Mostu. Na Můstku? Cizinci nebo? No já vím, který mě no máš mám, jo. A kolik takhle denně třeba těch peněz přijde? Jak kdy? To není každý den, to je spíš pátek, to nejlepší, protože tam je ten duplex, jo, a spíš tam ty diskotéky, takže tam hází víc. Ale šlapky takhle na Václaváku určitě potkáváš taky, že jo? Tam už to dávno není. Není? Tak já tě přesvědčím o tom, že je. Já nevím víc, šlapek, co vím. Já se pohybuji 8 let na tom takže já tu vidím, co se změnilo na co. Karlák. Ano. Tak o tom víme všichni, že na Karláku jich je nejvíc, ale i na Václaváku se scházejí Bulharky, Rumunky a tak dál, že jo? Jasně, no. A tak oni to spíš dělají ne za peníze, ale za pár, jako za piku. To je svý. Jako za drogy? Můžeš to říct ještě jednou? Normálně chrát, které já vyhlím mu za piku, no. To dnešky byl normální, že? A policie si peníze. A kde? Jako třeba tady někde v Křoví?
No já jsem pesa, to je frérka, má tě veme, pohodě, tě vykouzím, dáš mi na šálu, že? Pak ty jsi furt docový a ona si uspávne. To se tady v Praze děje? No jo, to jsem svědkem. Byl jsi svědkem? Jo. A kde jsi to viděl? Na Palmovce, kámo. Můžeš o tom něco říct? Já nevím. Stalo se to 32.15, 2013. Z listopadu. No. To je jedna bývalá herna, ne dole. Jak máš ty budovy. To tam je bývalá herna a zastavárna. To jsou už zrušený. A tam normálně Frank se opilil a prostě Frank nabídl první 500. A když mu vyhnula, tak mu dal výřak na šár. Se dal asi a odešel. A já jsem seděl hned naproti němu, protože to je malinký, víš. Máš i fotky, jo? No já fotky nemám, já jsem to nefotil, jako nechci magnout, no. Já jsem na holky kápu. To samozřejmě, to chápem, že No a teď, když jsme tě vlastně takhle potkali s tvojí dekou, tady v těch místech, tak co jsi dělal předtím? Ležel jsem tam naproti vám. Ty jsi spal? No nespal, jsem se najedl a odpočíval jsem. Co jsi jedl dneska? Hele, za celý den jsem jedl 3 rohlíky a sám. Protože mi to fakt nešlo. A furt mě chytali policajti, takže furt pokuty, že kdo máte přístupek, že brání je zakázaný. Přemýšlíš o tom, že se nějak tvůj život ještě může změnit? Jo, já vím, že jo. Ale bude to chvilku trvat, protože z mojí strany, když prostě na to koukáš, tak úplně ale snadno rychle přijdeš o všechno. O byt, o přítelkyni, o dceru. Všechno, ta ulice tě peskazí. Ty máš dceru? Mám dceru. Tak to je super, můžeš něco říct o tom? Já mám asi hloupý, bylo 17 let a potkal jsem, já jsem se zastal na diskotece jedné Slovenky a ona si do mě zbláznila a furt za mnou chodila domů a volala mi a písala mi na Facebooku a tohle. No tak jsem si začal chodit videem a když jsme spolu byli 4 měsíce, tak otěhotněla a já jsem tu dobu mladý a blbej, že jo, a chodil jsem krást, protože jsem fetoval tu dobu. Takže jsem chodil krást po obchodech, hygienu, pičovny. A moje přítelka o tom nevěděla vlastně, že mám podmínku a šel jsem do toho znova a šel jsem si 14 měsíců. A když jsme zavírali, tak jsem si říkal, vydržíš na mě, lásko, jako má tu cenu, ať vím, na čem jsem. A ona mi sypila na že mi počká. Mě za 3 měsíce a 10 dní propustili. Protože jsem si žádal o podmínku porušení a ona se mi zkurvila, šla za svým stavem. Tak jsem ji poslal prostě do půjčí, aby se si 5,5 roku. Možná to mi dostalo i víš. Ale máš teďka možná jedinou možnost vzkázat svý dceři, která na to bude jednou určitě koukat. Máš jedinou možnost jí něco vzkázat teď. Kámo, ještě nebude chápat malinka. Jednou se na to určitě podívá a bude vědět. Řekni jí něco, prosím, ať si dá pozor prostě, aby nedopadla jednou tak jako my. Aby jednou nedopadla v podstatě tak jako my, OK? Řekni jí něco, prosím. Je to přece jenom tvoje dcera. A určitě každý den na ní přemýšlíš a myslíš na ní prostě, je to úplně jasný. Jsi cigán a tak to je. My to tak máme, chápeš? Rodina je nejvíc. Povídej. No, vzkázat mi dceři, že když se na tohle kouká, tak nikdy v životě nechci, aby se takhle dopadlo. No, tě mám rád. No, to je všechno. Karel. A příjmením? Mám to říct? Lampa. Karel Lampa. A je ti? 1,40. 41 let na ulici jsi byl jak dlouho? Já jsem tě od 14 asi do 39.
nějakých 15 let. Takže daleko díl než ty a kolega. To určitě. A taky v jiný době, že jo? Právě to je ten základ toho všeho, no, že v dnešní době už se jakoby ty bezdomovci z toho fakt dostat můžou a mají těch možností spousty, ale když chcou. samozřejmě když chtějí, že jo. Takže většina touží jenom po krabičáku, po fetilu a po alkoholu a netouží po žádný pomoci na to, aby sami něco začali se sebou dělat. Tak ale pár vás je, že Jo, pár jo, ale těch je opravdu pár. A stejně po času se ty lidi vrátí na ulici, protože jim chybí. Že? Jak si zvykneš, tak to neřešíš. Tobě ulice chybí? Mně ne, ale znám lidi, kteří dělají, mají práci, mají bydlení a stejně prostě se občas na tu ulici vrátí, protože jim to prostě chybí. Čím díl na ní byli, tím víc na to zvykneš. To se do tebe zažere jak červ do stromu. Takže jako samozřejmě občas mám takový ty nostalgický chvilky, když jdu s lidma třeba Praguliku a jdu přes Karlovku, říkám, jo, tehdy se tady dělalo tohle. Občas na to člověk vzpomene, že jaká to byla doba, ale to je tak maximum, co... Ale zase jednou vím, že když bych se tam vrátil, kdyby mi vybouchla ubytovna, kdyby mi vybouchla já nevím co, tak zase přežiju, protože jsem naučený. Ale vím jednou určitě, že prostituce už pro mě je pasé jednak kvůli tomu, co mi dal ten klient a jednak kvůli tomu, že je tam ten věk, že? A dneska je to o něčem jiným než tehdy. Můžeš říct, co ti klient předal? HIV? Jak dlouho už s tím žiješ? No, zjistili mi to v 97. No, 96, 97 mi to předal. Já jsem nikdy nebyl dobrý počítač. Takže už je to 18 let. Prostituci si dělal jak dlouho? Myslím 9 let Perlovka a v podstatě z Perlovky jsem po 9 letech odcházel do Louvru na Národce, kde byl bordel a tam jsem byl až do zavíračky v roce 98-99. Co dlouho? Jo? Můžeš ještě něco povyprávět o té Mandragoře, mně to přijde jako nevysvětlitelný téma. Mandragora je naprosto reálný. Jednak protože vlastně ten autor si vybral kluka, s kterým měl vztah, takže to měl z první ruky. Jednak je to film, který se drží reálných míst, reálných lidí, reálných skutečností. Není tam nic jako vymyšleného, všechno se stalo. No. Ať to byli ty klienti, kteří lámali ruce, nohy, ať to byli klienti, kteří kluci okrádali jako rohypnolky, ať to byli prostě klienti, kteří tam chodili, včetně vysoce postavených lidí, který nebudu radši jmenovat, ale všichni asi vědějí, o kom mluvím. Takže byly tady podniky, ty už neexistují, byly tady místa, kde se ty lidi potkávali. Dokonce tady v Perlovce byly turnusové pracovní doby, zkrácené pracovní doby. No, to znamená, že ty kluci, holky, co tady byly, tak se přesouvali všude možně, takže měli zkrácený turnusy tady. A ty druhé služby byly od rána do rána. Takže v podstatě tady bylo pořád dost lidí. V každé té zóně bylo skoro 30 lidí. Kolik si takhle mohl ten člověk, nebo spíš teď v tomhle případě kluk vydělat za večer? Tehdy. Myslím tehdy, když to vezmu na příkladu třeba kluka, který je v Mandragoře Ládínek, tak ten dělal i v Perlovce, i v Louvru. A ten měl za noc 15 000, za týden 30 000, za měsíc 95 000. Z toho šla automaticky daň pasákům 1/3, 1/2 podle toho počtu klientů. Takže musel odvádět pravidelné finanční částky, ale vydělával velice slušně. Akorát nevýhoda byla, začal v 11. Začal v 11, skončil v 29 na drogách. Žije ještě dnes? Jo, ale těžce je na heroinu, takže už je z něho troska. Tak v Perlovce to bylo skoro běžný, že tam většinou, když si měl lepšího klienta, lepší prachy, tak samozřejmě ty kluci to nezveřejňovali pasákům, většinou. Jo, zveřejnili jenom to, co bylo nutně zveřejnitelné. Ale pokud dělali v Louvru nebo v Evropě, tak tam byli monitorovaní.
To znamená, tam se dohlíželo, kolik klientů, jaký finance, jaký praktiky, co kdo chce. A já si pamatuju, že v Louvru kluci pravidelně za noc měli těch 10-15 klientů. A pokaždý tam byl někdo, kdo je monitoroval. A nebo se monitorovali navzájem a donášeli informace pasákům. Když někdo třeba dostal víc a zatajil to, tak se to nahlásilo. Nebo když někdo okradl klienta, nerozdělil se, nahlásilo se to. Když někdo si ulil prachy bokem, místo aby je odevzdal, tak se to zase nahlásilo. No, tady to nějak moc nehlídali, tady prostě to bylo o tom, že prostě vyděláš, odvedeš 1/3 a co zbytek dělej si to chceš, v podstatě. Vlastně to padlo do alkoholu většinou. Jinak bez toho to nešlo. A jako ty počty lidí, kteří třeba byli v Louvru, ty se nedali zvládnout střízlivý. Tam fakt se musel člověk zdrogovat, aby byl schopný těch 12-15 klientů ustát. A ještě polovina z nich byla lidi, kteří ti zlámali žebra, lámali ti ruce, lámali ti všechno, takže jako to bez toho nešlo. Ale jako zase na druhou stranu ty kluci měli aspoň výdělek a ty pasáci, i když to byli psychopati oba dva, i Saša, i Krysa, tak se snažili prostě ty kluky motivovat, nebo ty kluci cítili, že je někdo hlídá, že je někdo nevydírá moc, jo. Ale pak začali taky samozřejmě, ke konci té doby to bylo o tom, že Saša začal být strašně hamižnej, Krysa zase strašně psychicky vyšinutý díky drogám, že jo. Tak to šlo pomalu do háje. A jak dlouho to celé fungovalo s tím Krysou a Sašou? Prosím tě, Saša fungoval v Louvru 6-7 let, pak ho zabili Bulhaři, v podstatě vydržel tam skoro do konce, nebyl tam úplně od začátku, ale vydržel tam do nějakého 96. 97. pak ho zabili Bulhaři a Krysa tento vydržel až do té své smrti, kdy se ufetoval, což bylo v nějakým 95. 690. Kdy se totálně zdrogoval a už se neprobudil. To je docela pěkný osud. A navíc Saša měl Louvre vyloženě, to znamená podnik na Národním třídě, že jo, dneska Café Louvre. A Krysa měl Perlovku, v podstatě. Byl zase tady vrchním pasákem, jakoby. Takže dohlížel na všechny 4 zóny, které tady byly na všechny lidi. Od každého člověka vlastně vybíral jednu část výdělku jako daň, že jo. A dohazovali oba klienty. A ty kluci, kteří ty služby dělali, byli odkud? Různý. Moraváci, Osteváci, Pražáci, z jižních Čech, z Moravy, ze Slovenska. To bylo úplně jedno. A jak se sem dostali? Hele, většina z těch kluků utekla z domova, stejně jako Marek, který byl v Mandragoře, ten utek od táty, který ho mlátil. A tady je odchytli pasáci na Hlaváku a dokopali je vlastně Sašovi nebo ke Krysovi. A nebo si ty pasáci vyhlídli někde, když je viděli a přetáhli si je k sobě. A většina utekla z pasťáků, z děcáků, vyhodila je rodina. Jo. Takže většina z nich byla prostě takový ty pouliční kluci, kteří neměli do čeho píchnout a byli lehce zmanipulovatelný. Jo. A na Fantovce vlastně tam byla herna tehdy, kde se odchytávali kluci, kdokoliv se tam objevil novej, tak když tam vlez, tak ho okamžitě pasáci odchytli a dokopali ho vlastně k Sašovi, dokopali ho vlastně ke Krysovi, prodali je. Napřed je svetovali, pak je znásilnili, pak je prodali. A kluci nesměli odmítat. No, nesměli říct, tohle nedělám, tohle nechci, tohle nechci. Bereš, pokud třeba Saša řekl, bereš půlhodinovky, 10minutovky, 2 dny, týden, hodinovku, jo, bereš všechno. Řekneš jednou ne a končíš. Jo. Nesměli prostě, většina nesměla říct při natáčení porna, že chtějí kondom. Pokud Krysovi kluk řekl, dělám orál, nedělám anál, tamhle jsou dveře. Tady se dělá všechno. A nezajímal toho nikoho, prostě jestli ten kluk chce nebo nechce, nebo jestli to dělal, nebo jestli to umí, nebo jestli to chce dělat. Jo. Většina to dělala hlavně kvůli penězům, protože tehdy byly lepší peníze než dneska. Jo. Dneska si to kluci vybírají dobrovolně.
nejsou pasáci, nemusí nikomu odvádět část, musí mít dál někoho, kdo jim hlídá záda a můžou si určovat to, co potřebují. Tehdy to bylo, pasák ti určil klienta, pasák ti určil, kolik ten klient dá, pasák ti hlídal záda. No, jakmile si neměl pasáka, měl jsi problém. To byli třeba kluci, kteří neměli pasáka, chtěli do Louvru za lepšíma klientama, nedostali se tam. Nemáš pasáka, tak budeš platit 20% z každého klienta Sašovi. Jinak ty tam nesmíš. No. A nebo se platilo klukům, který dělali v Riviéře, když tam přišel nový kluk do Riviery a nechtěl platit těm šlapkám, který tam byli stálí, tak dostal přes hubu. Jo, tak ho tam skopali, zmlátili, okradli a donutili ho odvádět daně. Takhle to fungovalo. A dlouhý roky. Jo. V podstatě, když si to vezmeš, tak 80. 90. let, to Louvre nebyla kavárna, to byl bordel. Tam se jenom šukalo, jenom prostě vybírali z prachy. Já se tě zeptám, jestli jsem do Prahy přijel kvůli prostituci? Ne, v podstatě přijel jsem hlavně kvůli samostatnosti, to znamená postavit se na vlastní nohy, nespoléhat na protekci od rodičů nebo o známostech. A samozřejmě, když jsem tak zvažoval, co se tam bude dít nebo co bych tam dělal, tak samozřejmě jedna z věcí byla dělej tohleto, dělej nejstarší řemeslo. A na druhou stranu, já jsem si to chtěl i vyzkoušet, co to je, o čem to je, ty pocity, zažít to, ne jenom o tom slyšet, ale zažít to. Takže jsem si to vyzkoušel a v podstatě, jo, jedna z motivací byly samozřejmě peníze. Že jo, peníze byly, jsou a budou motivací kdykoliv, ale nebyl to ten hlavní terén prostě jenom kvůli penězům. Spíš prostě zažít to, postavit se, dokázat si něco a pak teprve, jo, bude nějaký oběť život za to, nebo nějaký prachy, nebo něco za to bude. To bylo až druhořadý v podstatě. Máš nějaký cíl? Cíl v podstatě dělat to, co dělám. To znamená jezdit po školách, jezdit po univerzitách s prevencí, jezdit s menšinama po školách, jezdit s pragulikem, dělat pragulik, informovat ty lidi. V podstatě je učit, jakoby, co všechno se může stát. A samozřejmě nebydlet na ubytovnách, nebydlet v nějakých takovýchhle zařízeních, ale být ve vlastním. To byl asi ten největší cíl. Osamostatnit se, co se týká bydlení a dělat to, co chci dělat. Si ti v podstatě splnilo to, co jsi si přál už jako malý kluk? No, dá se říct, že jo, protože jsem byl malý kluk, tak jsem byl takový hodně provokativní a hodně všude bylo vidět, že mi zůstala jednička v podstatě. Ale byl jsem spíš takový v vozovkách normální dítě, spíš jenom možná odlišný v tom, že mě bavily jiné věci než kohokoliv z těch vrstevníků. Jo. Ale jinak si myslím, že jako když jsem byl malý, tak jsem měl spousta cílů, spousta snů. A taky mě tehdy nenapadlo, že tohle to budu někdy zažívat, nebo že to zažiju, nebo že to budu dělat dokonce. Jo. Měl jsem jiný sny, když jsem byl malý. Ale ty časy se mění, ty sny se samozřejmě změní každému, jak dospívá, jak roste, takže je to i o tomhletom. A pro mě jsou ty sny v vozovkách i takovým tím hlasným pohledem, že mě motivujou dělat na sobě, což jsem se taky musel naučit. A prostě dokázat si, že na to máš, že si to splníš, je jedno za kolik, je jedno kdy.
ale je důležité, aby se to dotáhl do toho konce ten člověk. I to snění je k něčemu důležitý, takže i to se občas fláká. Tak jak se jmenuješ? Adéla. Adéla, kolik tě je? 28, nebude. A jak pracuješ, jak vyděláváš? Nepracuji. Jak vyděláváš? Nevydělávám, živí mě přítel většinou. A bereš drogy? Jo. Jaký drogy? Všechny. Co to znamená všechny? No, jako jsem na Subotexe a perníky nechci brát, protože mi plní špatně. Tak jako ty zbylý opiáty, tak ty už teď moc neberu, protože mi doktor předepisuje Suboxon a to mi napsal, který vyvolává absťák. No. Nějaké léčení nebo něco takového probíhá? Neprobíhá, nikdy neprobíhalo a bude probíhat zase v nejbližší době, protože jsme zjistili s přítelem, že konečně udělali léčebnu pro páry, jednu tady v Čechách. Tak tam chceme jít spolu, no. Protože já vlastně beru supáče rok a on bere perník a mě je teď po perníku špatně a nějak to nejde dohromady, víš co? A s prostitucí nějakou zkušenost? Nemám. Vůbec? Vůbec. Jo, když mi bylo 14, tak jsem utekla z domova, bydlela jsem u jedné fitečky v Plzni a ona byla šlapka. No a já jsem tam tak po měsíci bydlení, že jako řekla, že to chci taky zkusit a jak se to jmenuje? No, že to chci taky zkusit a šla jsem si s ní stopnout na trasu. No a potom mi zastavil nějaký Američan, co byl původně, ne, nějaký Němec, co byl původně Američan, vzal mě na večeři, já jsem mu ukradla kasírku, protože šel na záchod mezi jídlama a utekla jsem a odjela jsem taxikem, to je moje jediná zkušenost s prostitucí. A můžeš teda ještě říct nějaký příběh z ulice, co se ti stalo, když už jsi na té ulici takhle dlouho, tak se ti určitě něco zajímavého přihodilo. Tyjo, zajímavého, hele, nejzajímavější, co se mi jako fakt stalo, to se mi stává asi do dneška, za tu dobu, co jsem na ulici, je to, že bezdomovec podělá bezdomovce. A to je pro mě jako pro kluka z vesnice za prvý, že jsem prostě vyrůstal na vesnici a pro kluka, který byl 2 roky v té komunitě, kde jsou kluci, kteří se považují za křesťany, tak se nekrade, nelže tak. A strašně mi vadí to, že tady se prostě lidi podělávají, takže co se mi stalo je to, že ti lidi ukradnou to jediné, co třeba máš, spacák, stán, baťoch, boty, bundu. A zajímavý na ulici, že fakt nemáš kde spát a i ty policajti nejsou schopni helpnout, jo. Zjistit, co máš dělat, kam máš jít, jo. A spánek kontejnerů a takovéhle věci. Tak tady v Praze existuje třeba parník, že jo, na Vltavě, tak tam už jsi někde byl, nebo ne? Tam jsem nebyl, ale byl jsem třeba na Naději a fungují vlastně jakoby 2 organizace jakoby tady přímo na Hlaváku. Jedna je pro lidi do 26 let a pod mostem je to vlastně pro ty, kteří jsou na 26 let. No a já jsem tam byl vlastně do těch 26, třeba 3 měsíce, jak dostaneš tam najíst, sprchu, oblečení. Padlo mi 26 a poslali mě pod most a tam jsem šel v pondělí a až dneska mě teprve pustili dovnitř, dali mi najíst. A chodí tam lidi, kteří prostě neumějí číst, neumějí hodně, neumějí nic. A o ty lidi se starají. A já jsem v úterý měl mít pohovor z práce a potřeboval jsem se vykoupat, vole, najíst a poholit a tak. Pustili mě až dneska. Že je mi úplně jedno, že prostě člověk, který fakt se sebou chce něco dělat, jo, radši pomůžou člověku, který má, vole, nevím, chápeš, prostě mu 40, 50, jo, chlastá a když se tam prostě jenom najíst, mu to využívá, jakože využívá, jo. Takže jako organizace tady jsou, ale podle mě asi jediný lidi, kteří ti chcou pomoct, tak je Káčko, jo. Jako Feťákové třeba, no. Že jako fakt mají zájem o to, aby prostě se nějak dal do cajku, no. A využíváš třeba to, jak jezdí takhle po městě a vyměňují buchny a tohleto? Jakože jo, jakože je to jednodušší, než abych třeba jel, nevím, na Anděla, abych si měnil víc, když je potkám, tak samozřejmě si s nima, bez nima pokecám si, vyměním si a chodím každý 3 měsíce na testy, no. Jelikož prostě jsem si dělal školu, ale jsem kuchař, mám nějakou praxi a chtěl bych to prostě dát do života jako nějak dál, tak se zajímám o své zdraví, jestli nejsem nemocný a tak, takže si na tohle hodně dávám bacha. To je zajímavý, a máš ještě v plánu se z toho třeba někdy dostat, nebo? Ale ještě před pár dny jsem říkal, jako, že v životě přestanu brát drogy, že?
mě to prostě strašně baví jako a je pravda, že drogy mě baví, pohodlně mě, mám je rád, ale nebaví mě tenhle život a drogy mi vzali všechno. Nejde skloubit prostě užívání drog a normální život, to nejde. Chvilku, půl roku možná, pak to dotáhne úplně někam pryč. Takže samozřejmě přemýšlím nad tím, že chci na detox a do komunity a snad se z toho dostat. No. To je, chci, že mi tohle už nebaví, nebo nebaví, já nevím. Myslím si, že už jsem na konci levelu a že bych chtěl zkusit novou verzi. No, můžeš tam ještě říct třeba nějaký příběh, když jsi hledal nějaký spaní nebo tak a něco se ti stalo třeba s fízlama nebo něco takového podobného? Jo, třeba v zimě v únoru přijel jsem do Prahy a šel jsem na tu naději, tam jsem potkal týpky a zeptal jsem se, jestli nemá nějaký spaní. No a borci, že mají squat, tak jdu s nima, že jo. Takže mi týpci večer odvezli na squat a to byl prostě neobydlený barák, 3patrový. A v tom baráku bylo asi 20 lidí, jo. A byl únor a ten barák neměl nic, že byly zdi a jenom okna, zima jak svině. A tam jsem squatoval asi týden, pak se přijeli policajti, že jo. Takže já jsem člověk na takový squaty nebyl, jo. A ten, kdo bude mít možnost se podívat do squatu, ať se podívá, ať vidí, jak ty lidi žijou. Protože tam byly určitý sorty, jakože pokoje, že jo, nebo místnosti a v tom byly určitý sorty lidí. Takže někteří jsou prostě, jak já říkám, zevoláci, že třeba já, jakože se snaží být takový relativně čistý, umytý a snaží se jakoby na tom squatě se to relativně zvelebit, jo. Takže tam jsem poznal lidi, kteří mě naučili chodit na místa do kontejnerů, kde prostě najdeš jídlo, který vyhodí třeba v byle, víš co, vyhodí pečivo a takovéhle věci. A nevím, nejdeš madraci, tak si ji doneseš prostě na squat, ale taky jsou tam lidi, kteří prostě sami žijou ve vlastních výkalech a jim to úplně jedno. No a že tam naběhli policajti a jedno mě... To je hodně krutý, ale nejenom to, třeba i potkaní a takhle. No prostě byly 3 patra a třeba ve sklepě byli potkaní a co vím já, tak když byl ve 3. patře, tak do půl roka prostě měli ukousaný uši a tak, jo. Jenom díky tomu, že prostě to byli hráci a prostě nebyli schopni nějak se o sebe starat, no. No a policajti jakože přijeli a že to musíme opustit, že tam prostě nemáme co dělat. A vyhodit tě prostě, tyjo, v únoru o půlnoci ven, tak jako co máš dělat, jo. Hledat skot v noci někde, tyjo, jsi na bráníku, nevíš, co máš dělat, tyjo. Tamhle řeka, tamhle prostě nic, že jo. Tak se vrátí zpátky, no. Tak se vrátí zpátky, lehneš si do svého spacáku a za chvíli začnou týct slzy, že jo. Že ti policajti prostě vystříkají spacák pepřovým sprejem a nemůžeš nic, za hodinu jsou zpátky a rozsekají ti držku, natvrdo. Natvrdo tě zbijou a tady nemáš co dělat. Takže mě vyhodili po druhý, pak po třetí, no a pak to zamřížovali a trvalo asi 14 dní, než jsem našel nějaký jiný squat, no. Když jsem byl s partičkou, takže jsme našli opuštěnou chatu, takže jsme si prostě opravili chatu a hledali majitele. A majitel prostě nám jako legálně povolil, že tam můžeme být a že to prostě musíme se o to nějak starat a tohle, takže chata dobrý, ale byli to lidi, kteří prostě jakoby nebrali a jak se říká prostě skvoteři, já nejsem skvoter, já jsem prostě zevlák, ale skvoteři, prostě jsem porušil pravidla, no. Bral jsem tam drogy, chodil jsem tam světej, takže mě z té chajdy jako kluci nějak prostě poslali pryč, jo. Ale můžu ti říct, že toho půl roku mě ten život jako i na té ulici docela bavil. Protože jsem jako měl svůj postel, normální postel, sprchu jsem měl na charitě, jídlo jsem si našel v kontejneru, který jsem si tam i uvařil třeba na ohni. Jakože jsem nedal žádný hnusný, zkažený věci, ale má fakt férový, jsem kuchař, fakt férový jídlo normálně. Jasně. Mražený nebo zabělou prostě ovoce, zelenina, pečivo, uzeniny. Jo. Což jako je docela fér, jo, ale ono, když pak prostě chceš žít normální život, tak chceš mít třeba holku, tyjo, vidíš prostě, když po ulici jdeš fakt kůz, tyjo. Chceš mít holku jako, tak třeba tady před chvílí. Tam no to prostě, tyjo, a ta holka o tebe ani nezavadí prostě. Prostě jako, tak ale jo. Ještě se zeptám, taková trošku osobní otázka, kde bereš peníze na ty drogy a na to živobytí tvoje a tak? Hele, normálně jsem se třeba vydělával na tohle. Neumím žebrat, jo, to fakt neumím. Třeba teďka se mi stalo, ti nekecal, kdy to bylo, v pondělí nebo v úterý. V úterý ráno, ve středu ráno jsem potkal tyjo, u Anděla normálně, Francouze, viď. A byl jsem tam s nějakým klukem, který chtěl balit jointa, že mě zhulí. A oni jakože mu dají 500, když si s ním budu moc zahulit. No a on jsem si tady poděl nebo co, tak s tím jointem utek, takže nezhulil ani mě. Ten joint byl hlavně můj, utekl a zůstalo mi prostě trošku, takže jsem jim dal kousíček. A oni dali 500.
ať si koupit jídlo, ať si zaplatím ubytovnu a tak. A před pár týdnama jsem začal krást v obchodě, no. Včera mě třeba chytli, takže už to životě neudělám. Protože mám nějaký problémy s policajtama, mám podmínku za prkotiny. A Za co máš podmínku? Podmínku mám za to, že jsem podělal svoji bývalou, když to řeknu takhle jako blbě. Jsme se jako nějak rozešli, nějak jsme dělili majetek a část majetku jsem prodal a ono to nebylo moje, měl jsem jí to splácet, nesplácel jsem jí to, takže mě udala na policajty s tím, že jsem to ukradl, že jo. No a byla to televize docela drahá, takže jsem dostal podmínku, plus jsem to musel zaplatit, abych nešel do basy, no. Takže jsem to a když prachy nemám, tak prachy nemám, no. Takže a teďka jsem jako hodně kradl, no. Prostě jsem hodně kradl. Co tvoje rodina na to? Moje rodina? Před měsícem jsem byl za mámou asi po 2 letech v Jihlavě. A matka mi podvodně řekla, že se na mě nemůže dívat. Jak jsem zničený. Jak se ničím sám, jako prostě jsem během třeba těch 2 let na té ulici hrozně zdegeneroval, že prostě, já nevím, mám určitý zvyky, že jsem si prostě zadal, víš, jako úplně, nevím, třeba sbírání vajglu a balit si prostě, jako, že to, co běžně lidi nedělají, tak to co, prostě si ano, přesně, no, jasně, že jdu očimi po zemi a prostě se nestydím si toho vajgla zvednout, jo, nebo že jsem se naučil žít hrozně skromně, jakože, stačí prostě, já nevím, 2 rohlíky a polívka, že nemusím mít, jo, máme řízek a bramborový salát, jo. No a rodina jako ta to nepochopila a asi v životě nepochopí, že prostě jsem závislý a žiju jiný život prostě, no. Jako věřím tomu, že Mátěž to asi hodně špatná, jako, a nebo třeba taky ne, jo, ale zase je věc, že naši se rozvedli, když mě byly 3 roky a matka se dala jiného týpka, mají spolu děti, víš co, že mám jako nevlastní sourozence a před 3 rokama matka na Vánoce řekla, že tam u nich nemůžu být na Vánoce, páč mají svoji rodinu. Takže jakoby, možná jí to mrzí, možná jí to trápí, ale možná jí to třeba jako vůbec nevadí, jo. Možná jí vadí to, že beru drogy, že prostě nechápe, proč beru drogy, jak takhle můžu žít, jo. Je fakt, že já jsem schopný třeba měsíc být v cajku, ale prostě dostanu do ruky prachy a jdu a koupím si a dám si. Ale... To kupuješ tady v Praze? No, kupoval jsem dřív jakože třeba od lidí, kteří jako byli díleři, jakože měli furt. A teď jsem týden kupoval na ulici a kupoval jsem prostě hrozný šmejdy, jako to řežou prostě různýma lékama, což je problém. Prostě člověk, který to šnípe, ty dá čáru, a ty řekne, hele, to musím prostě nastřelit, tak čáru zase zbalí a jde pryč. No. Ale jak jsem říkal, snažím se prostě tady těch věcí jako hygiena a zdraví krsihlů, jakože to si fakt hlídám. No. Včera jsem byl na testech, takže jako dobrý po 3 měsících musím, nemusím, že jo, ale sám chci, abych prostě věděl, jestli jsem v cajku nebo ne. Že víš hovno, kdy co se někde jako prostě seš v limbu, seš fakt v rauši jak svině a nevím, stačí trošku vody a někdo tam může prostě jen tak podstříknout prostě ze svých, jo, nebo to. Takže tak, no, ale je to těžký, no. Je to těžký. Že jsem teďka den čistý a ráno jsem se klepal, ráno jsem měl bolesti, nemohl jsem chodit, nemohl jsem nic, já to jsem v životě nezažil, a je to perník. To nejsem na opiátu, že jo. Takže mazec, no. Můžeš ještě něco říct těm lidem, kteří se na teďka koukají na závěr? Chci vám říct jenom jedno, jo. Ale měl jsem holku, která prostě totálně zavrhovala bezdomovce a rozhodla se jít na vyšší odbornou školu a jít na obor závisláci. A je proti těm lidem, takže těm lidem nemůže v životě pomoct, i když bude mít prostě nějaký studijní titul. Zkuste těm lidem trošku pomoct. Dávejte jim peníze, ale kupte jim jídlo, dejte jim napít, kupte jim cíga. Ale rozhodně nezavrhujte, protože ty lidi si to svým způsobem můžou sami, ale fakt potřebují pomoct. Připravený mobil? Jo. Můžu vám tykat normálně? Jo. To bude znít fakt i líp. Já se vás zeptám na jméno, já se tě zeptám na jméno. Tak jo, kolik ti je let? Bylo mi 57. A jmenuješ se? Helena. Helena. A tobě je? 51. 51 a jmenuješ se? Petra. Petra, fajn. Pracujete tady už jak dlouho? Já už to dělám 23 let. Celé svoje mládí. To už máte asi docela prožito, ne? Ano. Aj špatně, aj dobré. Většinou někdy dobrý a většinou špatný.
celý život neměla jsem jako dobrý život. Kdyby jako měla jako dobrý život, tak nechodím tu. Rodiče nepoznám. Byla jsem od malá v dětském domově a takhle různě jsem žila po Romu. Jo. Většinou o hladě a tak dále. Pokud jsem se nechytla jednu kamarádku, která mě zavedla poprvé, Jalta. Víte, kde je Jalta? Tady na Václaváku. Tak tam jsem se seznámila s jedním cizincem. Poprvé byl můj šéf za Tomarek. No a líbilo se mi to, no a pokračovala jsem dál. Chodila jsem v Německu, sexy show. Tam jsem jako pracovala jako mladá holka, náha. Co je pravda, co se budu, že jsem sekretárka nějaká. To je jasný. Že jo. No a vše možné jsem se naučila, měla jsem hodně peněz. Jako mladá holka jsem nerozmyslela na žádný kolečka, takhle peníze jsem rozházela. A byla jsem předtím jako za komunisty, zavírali za příživu, za 203. Byla jsem 3krát zavřena za jistý paragraf. No a potom už jsem si to rozmyslela, říkám, a dost. Tak jsem si našla práci jako na oko. Hotel Evropa, kuchyni jsem dělala 3 roky. No ale pokračovala jsem dál cizincama a tak dále. To šlo předtím, lepší se žilo. No a až nakonec dnešní doba jsem končila tu. Jsem ráda, když udělám ty 500, 400 a někdy jdeme tomu bez peněz. Je to tak. Někdy bez peněz. A na druhý den nemám co jíst, absolutně nic. A já nejsem taková, aby jsem... A mám tady dost známý holka, aby jsem řekla, dej mi na to a zítra ti vrátím. Já nejsem s tím. Já když mám, pomůžu, dám. Ale ten život, jako už jsem starší, už mě to tak nebaví. Řeknu tak, jak je. Někdy, jak jsem sama, mám svůj byt, mám krásný zařízení. Aspoň, že mám kde být. Sama jsem tam a někdy přijdou vnučky za mě, ale sama někdy si popláču, rozumíš, mi přijde líto, můžu ti tykat. Přijde mi líto, popláču a zamyslím si na to a Bože, kdy to končí všechno. Někdy si myslím, už aby jsem umřela. Víš, takový někdy, když je člověk sám doma, tak už většinou poplaču se. A myslím, včera jsem jako seděla doma, přišla vnučka a říká, babi, máš jít jako u nás, jako na prázdniny, na dovolenou a to. Říkám ne, že nejdu, no tak ona tam spala a dneska ráno odjela a přijde zítra. No a takové jako jsem měla takový to, že si něco udělám. Chápeš? Furt sama a to a říkám a teďkom znova jít, dneska by jsem měla to jíst, zítra na sobotu, na neděli. No tak jsem přišla, no a absolutně to nejde. Takže prostě můj život byl dobrý od začátku, jak jsem byla mladá, jo, to, ale většinou jsem byla o hladě a tak dále a tak dále. No a končila jsem tady.
To je vše, co vám můžu říct. Je v tom autě, co to je za člověka. A já mu mám dát peníze, on půjde do herní, nachlastat si, nakouřit si a já budu jako žebratu, ošprtský a tak dále a tak dále. Proč? Já celý svůj život, celé mládí dělám na sebe. Ona to tež. To je všechno, kluci, co vám můžu říct. No, já sice tady tu práci nedělám tak dlouho, jak tady kolegyně, já ji dělám teprve 5 let. Ale chtěla bych tím vlastně říct, že začala jsem tu práci dělat kvůli toho, že jsem podnikala. Zkrachovala jsem a chtěla bych tím vlastně dát najevo to, že hlavně podnikatelům, že jestli jsou dneska nahoře, ze dne na den, z hodiny na hodinu můžou být dole. A úplně na samém dně. Tohle si nikdo z těch, co mají ty peníze, neuvědomují. Já jsem je měla taky a stalo se tady to. Jo, a když v mojím věku přijdu na úřad práce, tak mi řekne, není vhodná nabídka. Razítko, tečka, odchod, další kontrola za 3 měsíce. A co má člověk dělat, aby, jak tady ona říká, neumřel hlady? Co má člověk dělat? Pokud nějak dobře vypadám, jo, taky mě trápí budoucnost, protože dobře, dneska vypadám ještě dobře. Ale co bude třeba za 5, za 6 let? A tohle by si ti lidé měli uvědomit. Tohle to jsme nezpůsobili vlastně my, protože já jsem celý život pracovala, vychovala jsem 4 děti. Jo, a vlastně na staré kolena jsem se dostala tam, kde jsem. A je to pouze moje vina nebo vina tady toho státu? Je čím dál tím víc bezdomovců, všeho. Feťáci. Proč jsou feťáci? Protože vyjdou školu a nemají práci. A co mají dělat? Nudějí se, dělají kraviny. Je to trošku na zamýšlení tady, to opravdu hodně. Si právě myslíme to sami a proto jsme začali tenhle dokument nějakým způsobem realizovat. Protože je to dokument, přesně tak, nás to docela tlačí tohleto jakoby dopředu a něco s tím dělat prostě, no jako, nevím. Kdyby mi někdo před těma 5 rokama řekl, že se budu živit tady tou prací, tak bych si poklepala na čelo a řekla bych mu, že je blbec. Co byste potom dělali, když by tohleto už nešlo? A to je právě otázka k zamýšlení. No, to právě vůbec nedovedeme představit. Vlastně na důchody už není dneska, co bude za pár let. A to není vyloženě naše chyba, to je opravdu chyba tady toho státu. Teď už dneska ti důchodci živoří. A co bude za 5, za 6 let? Už nebude na ty důchody vůbec. Já bych chtěla, kdybyste, ne mě a to, co my jsme ustarali, ty mladé holkám jako pomoc. Aby prostě žili jinak, než do teďka. Nefetovat, na ulici sedět, píchat si a to. To jsou mladé holky, hezky, mají život před sebou. Na to jim pasáky. Berou od nich jako peníze, když nedonesou biových. Co mají z toho? No teď mi řekněte, kolik je ubytovní za 100, 150, 200. Tak si vyplatím na 4 dní a dělám si to na sebe. A ne na nějakého chlapa, který má ruku od práci dozadu. Mám pravdu, alebo ne? To je všechno. Ale máte takové holky, které nemají kde bydlet. A stejně, kde ona přijde sem špinavá smrti a peníze o ně jako bere. Když už mu dává peníze, no tak ať ho obleče, ať chodí tak, jak člověk. To je můj názor. Chcete něco vzkázat těm lidem, kteří... No já bych chtěla vzkázat jenom vlastně to, na co jsem to narážela těm lidem, kteří vlastně jsou dneska na tom dobře. Jo, mají nějaké firmy nebo firmičky, ať si váží peněz. Protože opravdu dneska jsou nahoře, zítra můžou být dole. A vyloženě pusou bahně. Tak jako se to stalo mně. Jenomže je to o síle člověka. Jo, slabší povaha by si určitě ten život vzala.
ale prostě já jsem takový člověk, že prostě se zvednu, oklepu a jdu dál a bojuju dál s tím životem. To je asi správný. Tak by to mělo být. Držíme palce, holky, a doufáme, že vám to nějak pomůže, to, co teď dostanete od nás. A hlavně, ať vám to tady jde, ať vám to tu klape a bez nějakých prostě problémů. Tak já tu jsem teď už jako fakt sporadicky, jo, víš, že pracuju teď na tom. Ještě se zeptám, co policajti, jsou tu nějaký problémy s ním? Kontrolují nás, ale kontrolujou a tak. Pokud někoho neokradete a nepřepálíte, tak Oni jsou, jak jsem tu chodívala ještě předtím, než jsem teď přestala, jak jsem začala dělat všechny amatéry, tak oni nás vlastně zkontrolujou a řeknou nám, tak holky, ať vám to šlape, jdou pryč. No. A předevčírem jeden, co mě zná, jo, už léta, říká, tak to je, čo, kolik si udělala, ani na cigarety nemám. A on sáhnul a dal mi z toho kožika náběh, ty koukám. Oni vědí taky, že no. Že je to těžký.